Král Severu. Petr Hrada. Petře, cítíš se takhle dobře jako král Severu? Ne, ne, ne. Já tam odtaď nejsem, já jsem Pražák, ale samozřejmě ty derby mají svoji váhu. Aha. Vnímáš to, že opravdu ta rivalita tam je, nebo není tak velká, jako třeba jsou ty derby mezi Spartou Sláví samozřejmě, ale i další vyhrocené zápasy? Tak Petře, jsou tam emoce, ale ne takový, ta Sparta Slávě, to asi nejde trumfnout. Hmm. To prostě je tady celoživotně, nebo od té doby, co se hraje fotbal. Ale samozřejmě postupem času na severu ten sport celkově je hodně, hodně výživný. Takže má to svoji váhu a vnímají to i ty diváci tam. Rád porážíš Ludvíka Kárla, majitele Liberce. Je to v tobě asi hodně jako hluboko, ne? Takový, ta jedna věta, kterou ti řekl? No tak nečekal jsem jí, protože jsem tam v Liberci taky byl a samozřejmě pan Kárl určitě v Liberci odvádí velkou službu, protože ten klub vlastní. A když jsem se s ním potkal, už jsem tam nebyl a podávám mu ruku a on mi tohle vpálil, tak mě to v tu chvíli, já jsem byl zrovna ve Slávii v té době, myslím, tak mě to trošku zarazilo, no a pak jsem jel domů a prostě jsem si to přehrával v té hlavě a říkám, tak teď, když proti němu budu hrát, tak chci vyhrát. Takže už je to nějaký ten pátek, už pár je to let. Dlouho, už je. Nenosíš v sobě tyhle ty, řekněme, křivdy třeba z tvého pohledu zbytečně? Nebylo by třeba lepší i pro tvojí psychiku to hodit za hlavu? Bylo. A teď už to nebudu dělat. Já vím, že Vláďa tady, že jo, si říkal, že máš třeba obavu někdy o zdraví Petra Rady. Někdy ano. Hlavně při těch výpětých zápasech. A teď už vím proč teda. Tak určitě, zdravotně určitě mi to nepřidává. Ale zase na druhou stranu já mám jednu věc od trenéra, který byl venku, který mě trénoval v Německu a ten mi říkal, nebo i doktor mi to říkal, že je lepší to vyndat, než to v sobě držet. Jo. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.